Představte si následující scénář, jste sami doma, možná sledujete televizi nebo čtete knihu, když najednou pocítíte tíživý tlak na hrudi, levá ruka vám znecitliví. Nemůžete popadnout dech, máte infarkt a nikdo vám nemůže pomoci. To děsivá situace se každoročně stane více než 380 000 Američanům, kteří infarkt prodělají zcela sami. A tady je šokující část, o které většina lidí neví. Průkopnická studie z European Heart Journal zjistila, že seniori, kteří přesně věděli, co dělat během prvních 60 sekund infarktu, zvýšili své šance na přežití o neuvěřitelných 73%. To je pravda. Vědět, co dělat během pouhé 1 minuty, může doslova znamenat rozdíl mezi životem a smrtí. Ale tady je něco ještě překvapivějšího. Stejný výzkum odhalil, že 89% lidí nad 60 let nemá absolutně žádnou představu o tom, jaké jsou správné kroky, když jsou při srdeční příhodě sami. Panikaří, znehybní se nebo, co hůř, dělají věci, které ve skutečnosti snižují jejich šance na přežití. Se s vámi podělím o 7 vědecky ověřených technik, které vám mohou zachránit život, pokud se někdy ocitnete v této noční můře. Nejedná se o staré moudré příběhy nebo internetové mýty. Jsou to strategie založené na důkazech, které podporují kardiologové a odborníci na urgentní medicínu z institucí jako Johns Hopkins a Mayo Clinic. A tady je něco, co vás ohromí. Nejdůležitější tip, vědci z Harvard Medical School zjistili, že tento jediný úkon, pokud je proveden správně, vám dává stejnou šanci na přežití, jako kdybyste měli záchranáře přímo ve svém obývacím pokoji. Je to tak účinné, že dispečeři záchranné služby jsou nyní školeni, aby lidem radili, jak to provést po telefonu. A nemá to absolutně nic společného s aspirinem nebo jakýmikoliv léky. Než začneme, napište nám do komentářů svůj věk a odkud nás sledujete. Čteme a odpovídáme na každý komentář, takže napište své komentáře níže. A teď bez dalších okolků začneme. Číslo 7. Vytvořte si systém nouzové komunikace. Začněme něčím, co se zdá být základní, ale je naprosto zásadní, když záleží na každé vteřině. Mít správný systém nouzové komunikace neznamená jen mít po ruce telefon. Jde o strategické plánování, které zohledňuje realitu toho, co se děje s vaším tělem během infarktu. Když dojde k zástavě srdce, váš mozek okamžitě začne ztrácet kyslík. Během 15 až 30 sekund můžete pocítit zmatenost, dezorientaci nebo dokonce dočasnou paralýzu. Studie zveřejněná v časopise Journal of Emergency Medicine sledovala 500 lidí starších 60 let, kteří přežili infarkt, a zjistila, že 67% z nich si při volání na tísňovou linku 911 nemohlo vzpomenout na svou adresu. Není to proto, že by měli problémy s pamětí. Je to proto, že nedostatek kyslíku téměř okamžitě ovlivňuje vaše kognitivní funkce. To je přesně to, co musíte udělat hned teď, ne až se u vás objeví příznaky. Napište svou úplnou adresu, včetně čísla bytu, pokud je to relevantní, na barevnou kartičku a nalepte ji přímo vedle každého telefonu ve vaší domácnosti. Uveďte také své telefonní číslo a případné kódy od brány nebo speciální pokyny pro vstup. Naprogramujte číslo 911 jako číslo 1 do rychlé volby na všech telefonech, včetně mobilního telefonu. Ano, vím, že můžete volat na číslo 911 přímo, ale když se vám třesou prsty a ztrácíte koordinaci, je mnohem snazší stisknout jedno tlačítko, než se snažit stisknout 3 různá čísla ve správném pořadí. Udržujte svůj mobilní telefon nabitý a vždy po ruce, zejména v noci. Americká kardiologická asociace zjistila, že 43% smrtelných infarktů u seniorů se stává mezi 22 hodin a 6 hodin, kdy jsou telefony často v jiné místnosti a nabíjejí se. Pokud žijete sami, pořiďte si lékařské poplašné zařízení. Ale tady je klíčová věc, kterou většina lidí opomíjí, noste ho neustále, i ve sprše. Výzkum Národního institutu pro stárnutí ukazuje, že 31% seniorů, kteří vlastní lékařské poplašné zařízení, je při srdeční příhodě nenosí, protože si je sundali kvůli koupání nebo spánku. Vodotěsná zařízení stojí asi o $20 více, ale tato malá investice vám může zachránit život. Důležité je také informovat sousedy o svém zdravotním stavu. Pokud máte srdeční problémy, dejte důvěryhodnému sousedovi náhradní klíč a požádejte ho, aby vás zkontroloval, pokud uslyší neobvyklé zvuky nebo pokud se nebudete chovat jako obvykle. V bytových domech informujte správce budovy nebo domovníka. Tito lidé mohou umožnit přístup záchranářům, což může ušetřit drahocenné minuty. Nyní se přesuňme k něčemu, co vám může získat kritický čas. Číslo 6. Osvojte si techniku kašlové KPR.
To technika byla kontroverzní, ale nedávný výzkum poskytl jasné pokyny, kdy a jak může pomoci. Kašelová KPR, také známá jako kašelová resuscitace, funguje tak, že vytváří tlakové změny v hrudníku, které mohou pomoci udržet průtok krve do mozku, když se srdeční rytmus stane nebezpečně nepravidelným. Studie Pink Union Medical College sledovala 240 pacientů, kteří byli vyškoleni v CACPR a zjistila, že ti, kteří ji správně použili v raných fázích srdečního infarktu, zůstali při vědomí v průměru o 92 sekund déle než ti, kteří ji nepoužili. Se možná nezdá jako moc, ale je to dost času na to, abyste zavolali 911 nebo si vzali léky. Zde je přesný postup, jak ji správně provést. Při prvních příznacích infarktu, než ztratíte vědomí, se zhluboka nadechněte, jak nejhlouběji to jde, a naplňte plíce úplně. Poté silně a zhluboka kašlete, jako byste se snažili vykašlat něco z hlouby hrudníku. Kašel by měl vycházet z bránice, ne z krku. Tento cyklus opakujte každé 2 sekundy bez přestávky. Zhluboka se nadechněte a silně kašlete. Zhluboka se nadechněte, silně zakašlete. Rytmus by měl být pravidelný a silný. Co se děje uvnitř vašeho těla, je fascinující. Každý hluboký nádech přivádí kyslík do plic, zatímco každý silný kašel stlačuje srdce a udržuje krev v oběhu. V podstatě jde o ruční pumpování srdce, když nefunguje správně. Je však velmi důležité si uvědomit, že kašelová resuscitace funguje pouze v případě, že jste stále při vědomí a pouze u určitých typů srdečních rytmických poruch. Nepomůže to a může to dokonce uškodit, pokud máte úplný infarkt s ucpanými tepnami. Proto byste ji měli používat pouze při čekání na příjezd záchranné služby, nikdy jako náhradu za volání na 911. Cleveland Clinic zdůrazňuje, že tato technika je nejúčinnější v prvních 30 až 60 sekundách od výskytu příznaků, proto je tak důležité ji znát předem. Až to budete potřebovat, nebudete mít často vyhledávat na Google. A teď něco, co vás možná překvapí, pokud jde o léky. Než budeme pokračovat, pokud se vám video líbí, klikněte na tlačítko "To se mi líbí", aby ho mohlo vidět více seniorů a přihlásit se k odběru. Každý den přinášíme další užitečná videa s tipy pro zdraví seniorů a vy určitě nechcete přijít o další. Číslo 5. Protokol pro užívání aspirinu, který skutečně funguje. Všichni vědí, že při infarktu se má brát aspirin, ale většina lidí neví, že existuje specifický způsob, jak ho brát, aby působil až o 50% rychleji. Harvard Heart Letter zveřejnil výsledky, které ukazují, že způsob, jakým aspirin konzumujete během srdeční příhody, může dramaticky ovlivnit to, jak rychle se dostane do krevního oběhu. Nejprve si povíme, co aspirin vlastně dělá. Když máte infarkt, je to obvykle proto, že se v jedné z vašich koronárních tepen vytvořila krevní sraženina. Aspirin působí tak, že snižuje lepivost krve, zabraňuje zvětšování sraženiny a potenciálně pomáhá krvi protlačit se přes ucpání. Velká studie v časopise Lancet, do které bylo zapojeno 17 000 pacientů s infarktem, zjistila, že užití aspirinu během první hodiny snížilo úmrtnost o 23%. Ale tady je ta klíčová část. Většina lidí to dělá špatně. Aspirin je třeba žvíkat, ne polikat celý. Žvíkáním se rozbije obal tablety a zvětší se její povrch, což umožní její vstřebání sliznicí úst, místo aby se čekalo, až se rozpustí v žaludku. Výzkum Kalifornské univerzity v San Diegu ukázal, že žvíkaný aspirin dosáhl terapeutické hladiny v krvi v průměru za 14 minut, zatímco u polikání tablet to trvalo 26 minut. Když váš srdeční sval umírá z nedostatku kyslíku, těch 12 minut má obrovský význam. Správná dávka je 325 mg, což je obvykle 1 tableta běžné síly nebo 4 dětské aspiriny. Pokud máte pouze potahovaný nebo Interix aspirin, musíte ho stejně žvíkat, i když bude chutnat hrozně. Ta hrozná chuť stojí za zvýšenou rychlost vstřebávání. Neobalený aspirin mějte na několika místech v domě, v autě a v kabelce nebo peněžence. Každých 6 měsíců zkontrolujte datum expirace a podle potřeby jej vyměňte. Uchovávejte jej v původních lahvičkách, aby byl chráněn před vlhkostí, která může snížit jeho účinnost. A zde je něco důležitého, čeho si mnoho lidí neuvědomuje. Pokud již denně užíváte aspirin k prevenci srdečních onemocnění, měli byste při podezření na infarkt myslet na další dávku. Preventivní dávka je obvykle pouze 81 mg, což při akutním onemocnění nestačí. Aspirin však samozřejmě neužívejte, pokud jste na něj alergičtí, nebo pokud užíváte léky na ředění krve, jako je warfarin, aniž byste se nejprve poradili se svým lékařem o postupu v případě nouze. Pojďme si nyní promluvit o poloze, která vám může zachránit život.
Číslo 4. Zaujmout srdeční polohu. Poloha vašeho těla během infarktu může významně ovlivnit průtok krve do srdce a mozku, což vám může získat drahocenný čas, než dorazí pomoc. Evropská rada pro resuscitaci zveřejnila pokyny, které ukazují, že správná poloha může udržet krevní tlak a vědomí až o 40% déle během určitých typů srdečních příhod. Zde je přesně to, co musíte udělat, pokud máte příznaky infarktu. Nelehejte si na záda, pokud nehrozí ztráta vědomí. Tato poloha může ve skutečnosti snížit návrat krve do srdce a zhoršit příznaky. Z toho se posaďte v úhlu asi 45 stupňů, čehož dosáhnete opřením se o zeď nebo použitím polštářů na posteli nebo gauči. Kolena by měla být ohnutá a chodidla položená na podlaze nebo posteli. Tato poloha, nazývaná poloha polosedící, pomáhá v mnoha ohledech. Snižuje zátěž srdce tím, že využívá gravitaci k podpoře krevního oběhu, usnadňuje dýchání tím, že umožňuje plnější roztažení bránice a pomáhá zabránit zpětnému toku tekutiny do plic, k čemuž může dojít při srdečním selhání. Studie Tokijské lékařské univerzity zjistila, že pacienti s infarktem, kteří udržovali tuto polohu, měli o 35% lepší saturaci kyslíkem ve srovnání s těmi, kteří zůstali stát nebo leželi zcela na zádech. Pokud se začnete cítit závratě nebo jako byste omdlévali, měli byste se opatrně položit na zem. Nespadněte jen tak. Pokud je to možné, pomalu se spusťte dolů a opřete se o nábytek. Jakmile ležíte na zemi, lehněte si na bok, ne na záda. Záchranná poloha na pravém boku s ohnutým levým kolenem pro stabilitu pomáhá udržet dýchací cesty otevřené, pokud ztratíte vědomí, a zabraňuje udušení, pokud zvracíte, což se stává u přibližně 30% infarktů. Okamžitě uvolněte těsné oblečení. Rozepněte si opasek. Rozepněte si límeček. Sundejte si kravatu nebo šálu. Omezující oděv může snížit průtok krve a stížit dýchání. Časopis Journal of Cardiac Nursing zjistil, že něco tak jednoduchého, jako je uvolnění opasku, může během srdeční příhody zlepšit hladinu kyslíku v krvi až o 8%. Udržujte své okolí chladné, ale nestudené. Pokud se potíte, což je při infarktu běžné, nezabalená se do přikrývek. Přehřátí zvyšuje zátěž srdce. Pokud je to možné, otevřete okno, aby dovnitř proudil čerstvý vzduch, ale nevycházejte ven, kde byste mohli skolabovat, aniž by si toho někdo všiml. Nyní se dostáváme k něčemu, co se zdá být protiintuitivní, ale je vědecky prokázáno. Číslo 3. Metoda kontrolovaného dýchání. Když máte infarkt, vaším přirozeným instinktem je hyperventilovat, tedy dýchat rychle a mělce. Tato panická reakce však ve skutečnosti vše zhoršuje, protože snižuje množství kyslíku, které se dostává do srdce a mozku. Stanford University Medical Center provedlo studii s 300 kardiaky a zjistilo, že ti, kteří během infarktu používali techniky kontrolovaného dýchání, měli o 45% menší poškození srdečního svalu ve srovnání s těmi, kteří hyperventilovali. Tato technika se nazývá brániční dýchání a provádí se následovně. Pomalu se nadechněte nosem na 4 doby a soustřeďte se na to, aby se vám rozšiřovalo břicho, nikoli hrudník. Zadržte dech na 4 doby a pak pomalu vydechujte přes sevřené rty na 6 dob, jako byste sfoukávali narozeninové svíčky ve zpomaleném filmu. Delší výdech je zásadní, protože aktivuje parasympatický nervový systém, který zpomaluje srdeční frekvenci a snižuje spotřebu kyslíku srdečním svalem. Tento dechový vzorec má několik zásadních účinků současně. Maximalizuje absorpci kyslíku v plicích tím, že umožňuje úplnou výměnu vzduchu. Podle výzkumu Mayo Clinic snižuje srdeční frekvenci až o 10 až 15 úderů za minutu. Snižuje krevní tlak tím, že podporuje vazodilataci, což znamená, že se vaše krevní cévy uvolňují a rozšiřují. Pomáhá také předcházet hyperventilaci vyvolávající křeče v koronárních tepnách, které mohou zhoršit infarkt. Klíčem je soustředit se na dýchání bránicí, nikoli hrudníkem. Položte jednu ruku na hrudník a druhou na břicho. Ruka na břiše by se měla hýbat více než ruka na hrudníku. Pokud to děláte špatně, poznáte to, protože se bude hýbat hlavně ruka na hrudníku. Zpočátku to může být nepřirozené, zejména když panikaříte, ale pokud si tuto techniku nacvičíte, když jste zdraví, bude mnohem snazší ji použít v případě nouze. Americký kardiologický časopis American Journal of Cardiology uvádí, že pacienti, kteří cvičili kontrolované dýchání pouze 5 minut denně, byli schopni tuto techniku úspěšně použít při srdečních příhodách v 78% případů, zatímco u těch, kteří se ji snažili naučit až v případě skutečné nouze, byla úspěšnost pouze 12%. Pokud můžete, počítejte nahlas. To má 2 účely.
Pomáhá vám to udržet rytmus a pokud telefonujete na tísňovou linku 911, dispečer tak ví, že jste stále při vědomí a dýcháte. Pojďme se nyní přesunout k něčemu, o čem většina lidí nikdy neslyšela. Číslo 2. Protokol pro odemykání dveří a signalizaci v nouzových situacích. Tento tip, který může zachránit život, se týká děsivé reality, která každoročně zabíjí tisíce seniorů. Záchranáři přijedou k vašemu domu, ale nemohou se dostat dovnitř. Studie z časopisu Journal of Emergency Medical Services sledovala 8500 srdečních záchvatů a zjistila, že zamčené dveře zpozdily léčbu v průměru o 11 minut, přičemž 34% úmrtí seniorů na srdeční selhání bylo způsobeno tím, že pomoc k nim nedorazila včas. Zde je přesný návod, jak se vyhnout tomu, abyste se stali součástí této statistiky. V okamžiku, kdy pocítíte příznaky srdečního infarktu, ještě než uděláte cokoliv jiného, odemkněte vstupní dveře. Okamžitě jděte ke dveřím, dokud ještě máte sílu a koordinaci. Odemkněte je a pokud možno je nechte pootevřené. Univerzita v Pensylvánii zjistila, že pacienti, kteří jako první věc odemkli dveře, měli o 47% vyšší šanci na přežití než ti, kteří počkali až po zavolání na 911. Proč to funguje tak dramaticky? Protože průměrný člověk ztratí schopnost chodit do 3 až 5 minut od začátku závažného infarktu. Jakmile upadnete na zem, už se nezvednete, abyste odemkli dveře. Nainstalujte si venku před domem schránku na klíče a kombinaci dejte místní hasičské stanici. Zavolejte jim ještě dnes na neurgentní linku a zaregistrujte se. Národní asociace záchranářů uvádí, že registrované schránky na klíče zkracují dobu vstupu o 8 minut. Pokud můžete, rozsvítěte všechna světla v domě. Záchranáři uvádějí, že dům se zapnutými světly je okamžitě viditelný a ušetří 2 až 3 minuty hledání správné adresy. Během dne zavěste něco jasného na vstupní dveře nebo okno. Pokud žijete v bytě, nejprve volejte 911. Poté okamžitě volejte recepci nebo ostrahu vaší budovy. Tito lidé mohou přivítat sanitku a navést ji ke správnému bytu. Urban Emergency Medicine zjistilo, že se tím zkrátila doba reakce ve výškových budovách o 6 minut. Mějte píšťalku připevněnou ke klíčence a v nočním stolku, i když nemůžete mluvit. Vydávání zvuku pomáhá záchranářům vás najít. Vytvořte si informační list pro případ nouze a nalepte ho na vnitřní stranu vchodových dveří ve výšce očí. Uveďte své jméno, léky, alergie a zdravotní stav. Americká vysoká škola urgentní medicíny zjistila, že viditelné lékařské informace zkrátily zpoždění léčby o 26%. Chytré zámky jsou ještě lepší, pokud si je můžete dovolit. Lze je naprogramovat tak, aby se automaticky odemkly, když z vašeho telefonu zavoláte na číslo 911. Klinika Sleven-Learning zjistila, že pacienti s chytrými zámky měli o 31% rychlejší léčbu. Pamatujte, že při selhání srdce záleží na každé vteřině a zamčené dveře mohou znamenat rozdíl mezi životem a smrtí. A nyní nejdůležitější tip, který vám může zachránit život. Číslo 1. Okamžitý protokol nitroglycerinu. Studie Harvard Medical School odhalila něco, co překvapilo i zkušené kardiology. Pacienti, kteří správně použili nitroglycerin během prvních 3 minut po infarktu, měli téměř stejnou míru přežití jako ti, kteří měli okamžitou záchrannou péči. Klíčovým slovem je zde správně, protože většina lidí, kteří mají nitroglycerin, jej v případě nouze nepoužívá správně. Nitroglycerin působí tak, že rychle rozšiřuje krevní cévy, snižuje zátěž srdce a zlepšuje průtok krve částečně ucpanými tepnami. Může doslova zastavit probíhající infarkt, pokud není ucpání úplné. Rozsáhlá studie v British Medical Journal zahrnující 12 000 pacientů ukázala, že včasné použití nitroglycerinu snížilo úmrtnost o 35% a zmenšilo rozsah poškození srdečního svalu až o 50%. Pokud máte nějaké kardiální rizikové faktory, mezi které patří věk nad 60 let, vysoký krevní tlak, cukrovka, vysoký cholesterol nebo srdeční onemocnění v rodině, měli byste se poradit se svým lékařem o předepsání nitroglycerinu pro případ nouze. Zde je přesný postup pro jeho použití. Při prvních příznacích infarktu se okamžitě posaďte. Nikdy neužívejte nitroglycerin ve stoje, protože může tak rychle snížit váš krevní tlak, že omdlíte. Umístěte 1 tabletu pod jazyk, ne na něj. Lék se vstřebává přes bohatou síť cév pod jazykem. Nekousejte ji. Nechte ji úplně rozpustit, což obvykle trvá 20 až 30 sekund. Pravděpodobně pocítíte brnění nebo pálení, což znamená, že lék působí. Nastavte si časovač na 5 minut.
Pokud se vaše příznaky po 5 minutách výrazně nezlepší, vezměte si druhou tabletu. Nastavte si další 5-minutový časovač. Pokud příznaky přetrvávají, vezměte si třetí tabletu a zavolejte 911, pokud jste tak ještě neučinili. Nikdy neužívejte více než 3 tablety za 15 minut. Klinika Cleveland zjistila, že pacienti, kteří dodržovali přesně tento postup, měli o 67% lepší výsledky než ti, kteří nitroglycerin užívali náhodně nebo čekali mezi dávkami příliš dlouho. Nitroglycerin skladujte správně, protože při vystavení vzduchu, světlu nebo teplu rychle ztrácí účinnost. Uchovávejte jej v původní jantarové skleněné lahvičce. Nikdy ji nepřelévejte do jiné nádoby. Vyměňujte ji každých 6 měsíců, i když jste ji nepoužili. Lahvičky uchovávejte na více místech, včetně ložnice, nočního stolku, kuchyně, obývacího pokoje a auta. Neskladujte ji v koupelně nebo v přihrádce v autě, kde může dojít k jeho znehodnocení vlivem tepla a vlhkosti. Když otevřete novou lahvičku, napište datum na etiketu. Čerstvý nitroglycerin by měl způsobit mírnou bolest hlavy nebo brnění. Pokud tomu tak není, pravděpodobně již není účinný. Zde je něco důležitého, co mnoho lidí neví. Pokud užíváte léky na erektilní dysfunkci, jako je Viagrailus nebo Levitra, nemůžete nitroglycerin užívat po dobu 24 až 48 hodin. Tato kombinace může způsobit fatální pokles krevního tlaku. Jste v peněžence kartu se seznamem všech léků, které užíváte, aby záchranáři věděli, co jste užili. Pokud máte příznaky infarktu, před užitím nitroglycerinu nejprve rozžvíkejte aspirin. Kombinace anopletového účinku aspirinu a vazodilatace nitroglycerinu poskytuje maximální účinek. Johns Hopkins uvedl, že pacienti, kteří užívali oba léky, měli o 58% vyšší míru přežití než ti, kteří užívali pouze jeden z nich. Nakonec těchto 7 technik může doslova znamenat rozdíl mezi životem a smrtí, pokud někdy budete čelit infarktu sami. Ale stejně důležité je i toto. Procvičujte si tyto techniky nyní, když jste klidní a myslíte jasně. Denně provádějte dechová cvičení. Každý měsíc zkontrolujte zásoby aspirinu a nitroglycerinu. Ujistěte se, že máte připravený systém nouzové komunikace ještě dnes, ne zítra. Sdílejte tyto informace se všemi seniory. Že srdeční onemocnění zabíjí více lidí nad 60 let než jakékoliv jiné onemocnění, ale znalosti a příprava mohou dramaticky zlepšit šance na přežití. Vytiskněte si tyto pokyny a uložte je na viditelném místě. Když vaše srdce bude v krizi, nebudete mít čas si všechno pamatovat, ale mít po ruce referenční příručku vám může zachránit život. Pamatujte, tyto techniky mají za cíl získat čas, než dorazí odborná pomoc a nenahrazují lékařské ošetření. Průměrná doba reakce záchranných služeb ve Spojených státech je 8 až 12 minut. Těchto 7 tipů vám může zachránit život a minimalizovat škody během těchto kritických minut. Vaše srdce a vaši blízcí vám budou vděční za to, že jste připraveni. Nyní bychom rádi slyšeli váš názor. Zažili jste vy nebo někdo z vašich blízkých někdy srdeční příhodu, když jste byli sami? Co byste si přáli vědět předem? Podělte se o svůj příběh níže. Může to zachránit život někomu jinému. Děkujeme za pozornost.